Minulým expresem vás provedl Dan, a to na běžkách. Teď už by mu ale jeho náhradní lyžařská doprava byla k ničemu, protože sníh v Praze už téměř zmizel. Ale to mně může být jedno, protože já vás vítám v Lugánu, kde si můžu užívat jak nádherných výhledů na zasněžené Alpy, tak i krásných 20 stupňů Celsia. Dva expresy zpátky jsme vás informovali o plánu Středočeského kraje od 1. července výrazně zdražit jízdné. K tomuto návrhu se nyní přidala i redukce veškeré dopravy v kraji o 10%, k čemuž by mělo dojít od 7. března. Konkrétní podoba omezení ještě není známa. Podařilo se nám ovšem zjistit, že vlakových spojů by se škrty měly dotknout jen minimálně a drtivá většina odřeknutých spojů tak bude v autobusové dopravě. Podle Středočeského kraje se jedná pouze o dočasné omezení. Ovšem toto tvrzení je potřeba brát trošku s rezervou, neboť pojmem dočasně je v tomto případě myšleno do konce roku 2022. Mimořádnost Miroslava Prokletá, trať číslo 171 z Prahy do Berouna, se dočkala další, tentokrát velmi kuriózní závady. Po silniční nehodě byl zasažen i sloup trakčního vedení, který se nahnul do kolejiště a provoz byl tak mezi Radotínem a Dobřichovicemi převeden na jednu kolej. Prvních pár dní výluky byl provoz na celé trati prodloužen z 15 minut na 1 hodinu po celý den. Poté se ve špičkách přidaly vložené spoje mezi Prahou a Řevnicemi. V sobotu 20. února se pak z mimořádnosti stala výluka a o 2 dny později se na trati při špičkách zavedl geniální koncept, kdy jeli během 30 minut vlak do Berouna, do Řevnic a do Berouna a pak půl hodiny nic. Došlo také k posílení linky 244 ze Smíchova do Radotína a linky 315. Černošic, taktéž do Radotína. Dopravní podnik získal pravomocné povolení na stavbu tramvajové trati z Modřan na Libuš. V nejbližších týdnech bude vypsána veřejná zakázka na jejího zhotovitele. DPP předpokládá zahájení letos v říjnu a dokončení na konci příštího roku. Náklady jsou odhadované na 350 milionů korun, z čehož má 85% pokryt operační program doprava od Evropské unie. Na rozdíl od Prahy 4, která je zodpovědná za průšvih na Pankráci, radnice Prahy 12 tramvajovou dopravu podporuje a zajištěním směny pozemků uspíšila zahájení stavby. 7. března se Pražská integrovaná doprava dočká svého prvního rozšíření v roce 2021. Do systému se zapojí oblast Městce Králové, kde bude v rámci PIT zavedeno 6 nových autobusových linek a 4 stávající budou upraveny. Druhou nově začleněnou oblastí bude Skalsko, na kterém určitě zaujme to, že se integrace dotkne pouhých 2 linek o celkovém počtu 22 spojů. V naší takřka už pravidelné rubrice o omezování a zdražování dopravy se dnes zaměříme na Liberecko. Zde se během první poloviny letošního roku plánuje zdražit dopravu. Kraj se ovšem bude snažit motivovat cestující k bezhotovostním platbám, neboť nový návrh ceníku jízdného počítá se zdražením hotovostních plateb přibližně o 15%. Zatímco časové kupony a jízdenky hrazené z elektronické peněženky by měly být dražší jen o 9, respektive 11%. Pražští radní schválili realizační studii nového pražského jednotného informačního systému. Součástí dokumentu je přehled nosičů, které mají systém tvořit, typu informací, které mají být součástí systému a nepomíjejí ani finanční stránku projektu. Dále pojednává o způsobech získávání informací a jejich možném dalším zpracování, jako je například využití třetími stranami. V neposlední řadě má být dokument také výchozí pro přípravu graficko-designérské soutěže na podobu jednotlivých prvků systému. Dnes začala platit další opatření, která vytváří při cestování v MHD ještě nepříjemnější podmínky. Obyčejná rouška už totiž nestačí. Místo ní musíte mít buď 2 nanoroušky, anebo respirátor. Tak uvidíme, jak rychle budou klesat počty nakažených. Počty cestujících určitě rychle. Dnes nám měla končit výluka v Chodkově ulici. Kvůli mrazům se ale oprava prodlouží až do 5. března. Na ní podle půlročního rozpisu měla od tohoto pondělí navázat výluka mezi IP Pavlovou a náměstím Míru, která v návaznosti na toto zdržení začne až v pondělí 7. března. Od 26. února se také už po několikáté zavře trať v ulici za ženskými domovy kvůli havarijnímu stavu, přičemž linky 7 a 21 pojedou po běžně nepoužívané trati v Radlické ulici. Dále má od 8. března projít pravidelnou revizí lanová dráha na Petřín. Mimochodem, opět jsem pro vás aktualizoval mapu videí. Odkaz máte pod videem. A teď mi dovolte na závěr takový krátký osobní vzkaz pro producenta. Asfalnexy, ne že zase zkazíš titulky. Minule si Dana snížil na Honzovu úroveň, co bude příště jako...
Dávej si na to bacha, dělej to v klidu a ideálně střízlivej. Ahoj. Yeah.